Krásný dobrý den, já vás vítám u videa, které je zaměřeno na intimitu a polaritu v partnerství. Toto video je zejména pro rodiče, protože s příchodem děťátka anebo dětí se stává, že na intimitu a sexualitu a na to naše partnerství zbývá čím dál méně času a hlavně energie. A to mně připadá škoda, protože když to dlouhodobě vyhasíná a nemáme čas, nedáváme tam tu pozornost, tak se může stát, že naše partnerství čím dál více ochladává, ochladne a že je těžší se tam pak nějak zamilovat a znovu tam dát tu jiskru. Já ráda přirovnávám partnerství k takovému ohni, k tomu, že tam máme mezi sebou tu vášeň, že tam jsou mezi námi ty jiskry a někdy holt je ten oheň velký a hodně jiskří a je z něho obrovské teplo. A někdy tam jenom tak jako jsou ty žhavý uhlíky a trošku tam je ten dým a kouř, ale toto všechno je v pořádku. Nejhorší je, když ho necháme úplně vyschnout. Je to mnohem náročnější pak ten oheň rozdělat sirkama a sehnat si znovu ty všechny malé větvičky suchý, kterýma to rozděláme. A pokud tam ten dým a trošku nějaký žhavý uhlíky jsou, tak většinou stačí třikrát rozfoukat a už se z toho zase udělá ten velký oheň. Takže dneska vám řeknu, nastílíme si pár tipů, jak můžeme podpořit naše partnerství a naše intimitu, i když třeba nemáme zrovna moc energie a času s dětmi. Dle mentálních jazyků, které také ráda šířím a sdílím a pravděpodobně jste už o mentálních jazycích také slyšeli a možná i viděli nějaký náš webinář se Saškou Polarčik, tak tam to je taková komunikační typologie a existuje tam 16 různých typů. A dělí se ze 4 úplně takových základních typů, etických, srdečných, hodně logických, v hlavě, intuitivních a tělesných. A už podle tohoto rozboru je zřejmé, že každý tady tento typ pak přistupuje jinak k sexualitě. A je to úplně v pořádku a nemá smysl se mezi sebou nějak srovnávat. Někoho, kdo je třeba ten intuitivní typ, tak hodně se mu líbí knihy Davida Dady, líbí se mu takový duchovní přesah milování. Jde mu to hlavně úplně snadno, úplně když si třeba přečte tu knihu Davida Dady, tak si říká, jo, že to vlastně jako děláme, je to pro mě úplně samozřejmost v té intimitě. Ale někdo to má úplně jinak a je pro něho zase úplná samozřejmost, že si ten sex naplánuje, že tam má nějakou jasnou strukturu, nějakou jasnou strategii, nějaký prostě plán, že je právě třeba více ten logický typ. Typy, které jsou takové srdečné, emotivní, vztahové, tak ty potřebují hodně si povídat, hodně tam dávat prostě ty emoce do toho. Třeba i to trošku přehánět a udělat tam nějakou, jako, nějaké herecké představení, nějaký výstup. A nebo si třeba umilování povídat a tím se vlastně zbližovat s tím partnerem, protože když si povídají a sdílí, tak cítí, že, jako, že jsou otevřený. Je to něco, co je otvírá. A ten čtvrtý typ, ten tělesný, tak ten zase buď je hodně takový, může být třeba takový hrubší, potřebuje takový hrubší dotaky, všechno takové silnější, anebo naopak je schopný, je to takový požitkář, který je schopný prostě hodiny se jenom takhle hladit někde a strašně se mu to líbí, prostě kousek po kousíčku zkoumat ty detaily těla, tu konzistenci a barvu a tak dále. To je úplně stručně vysvětlení, samozřejmě, kdybychom šli do hloubky, tak tam najdeme ještě více těch rozdílů a mohla bych to i na delší dobu popisovat, ale to doporučuji spíše Sašku z mentálních jazyků, ale říkám to zde proto, aby bylo jasné, aby bylo vidět, že každý z nás máme i tu samotnou intimitu a sexualitu nastavenou někde jinde a vyhovuje nám něco jiného. A nemá vůbec smysl se pokoušet být jako někdo jiný, nebo se srovnávat s někým, nebo si dělat pak nějaké výčitky svědomí, když to nemám tak extatické, nebo to nemám tak spontánní, nebo to nemám tak duchovní a podobně. Zkrátka každý to máme nastavený jinak a je důležité hlavně, aby nám to vyhovovalo oběma samozřejmě v tom partnerství. Aby jsme si o tom klidně i povykládali. V intimitě je vůbec hodně důležitá komunikace. Pokud nám něco vadí, tak zase využijeme já výrok.
připravíme na to prostředí, aby jsme mohli otevřeně komunikovat. Ve chvíli, kdy jsme otevření a víme, že i ten náš partner je otevřený, tak v tu chvíli komunikujeme o těchto intimních věcech. A říkáme si, co kdo potřebuje, jak jsme naladění, co bychom potřebovali, aby jsme se třeba znovu ještě více otevřeli, nebo co bychom potřebovali, aby jsme měli energii na nějakou intimitu, když jsme přes den úplně unavený z dětí. Takže komunikace je hodně velkým bodem v rámci toho, aby nám intimita hezky plynula a aby jsme si byli blízko. Dělejme si i na tu komunikaci samotnou, nejenom pak na tu intimitu, tam samozřejmě taky, ale dělejme si i na tu komunikaci vědomý čas. Naplánujme si to, že budeme prostě spolu někdy jenom si povídat. Naplánujme si něco, nějakou aktivitu, při které se oba dva otevřeme. Je to hodně důležité a rozhodně to patří i do rodičovství. To nemusí být žádný víkend bez dětí. To také přijde s těmi většími dětmi, už je to úžasný a je fajn si to dovolovat a nějak se domluvit, i když nemáme třeba babičky fungující, tak se domluvit s kamarádkama a tak dál na tom hlídání s různými lidmi, na vzájemném hlídání třeba a jde to domluvit, ale k tomu jako dospějeme, jak ty děti rostou, tak toto přijde taky, na to se můžeme těšit. Pokud třeba máte malinký děti, tak na toto se můžete těšit, že to přijde. Ale i s těma malýma dětma stačí prostě aspoň 10 minut za den nebo půl hodinky někdy během týdne, nebo když nám děti spí, tak jít dělat nějakou společnou aktivitu nebo si jít povídat. Prostě věnovat se i tomu partnerství, dávat tam vědomý čas a vědomou pozornost. Protože pokud to neuděláme, tak je velká pravděpodobnost, že to zkrátka skončí na poslední koleji, možná předposlední, protože často také na poslední koleji máme sami sebe. A to je taky špatně, protože když sami sebe máme někde na poslední příčce, tak dochází právě k tomu, že se nevěnujeme sobě, nedáváme si tu péči, nedáváme si pozornost a jsme ještě více unavený a fungujeme čím dál míň a už nemáme pak sílu, z čeho dávat. Už prostě nemůžeme dávat všechno, už jsme vydali třeba právě dětem, většinou to tak bývá, a na partnera už vůbec není síla, energie, chuť, prostě nic, jako nebije nám to v tom těle. Nemáme tam vůbec nic navíc, co bychom mohli mu dát. A nemůžeme to dát ani sobě. Když to otočíme, když nejdříve dáváme sobě, pak partnerovi a pak dětem, tak to jako zázrakem úplně takhle začne fungovat. Možná vám to zní jako klišé a já sama to často opakuju, takže možná už jste to ode mě slyšeli, ale opravdu to funguje. Když jsem naplněná já, když mám uspokojené své potřeby, anebo alespoň vím, jaké ty potřeby vlastně jsou a mám tam nějakou vyhlídku toho, kdy budou uspokojeny a kdy budu zase naplněná a postupně třeba aspoň trošku, když to nejde po nějakých větších částech, aspoň trošku se sytím každý den, chvilku, tak to znamená, že se mám ráda a že mám tu nádrž lásky naplněnou já. A z té nádrže lásky naplněné už je úplně automatické, že to tryská i na okolí, na ty všechny okolo nás, na blízké lidi a případně i vzdálené, když mám tu nádrž lásky opravdu hodně naplněnou, tak je pak zřejmé, že to z nás prostě jiskří, vyzařuje a že oblažujeme svojí přítomností a sami sebou i naše okolí. A nejhorší je taková ta varianta, kdy se cítíme úplně, toto spíš mluvím k ženám, kdy se cítíme úplně ohlodané na kost, strašně vyčerpané a úplně prostě večer lehneme, úplně nevnímáme už nic a ráno staneme a fungujeme prostě roboticky, takhle hodinu za hodinou, den za dnem, měsíc za měsícem. A v této fázi většinou pak přijde dřív nebo později takový ten pocit úplného vyčerpání organismu, třeba i nějakých psychických pak už potíží a nefunguje to. Takže je dobré to vědět i v té intimitě, že musíme začít od sebe. A my si i dneska řekneme nějaké konkrétní cvičení, které vám doporučím, jak můžeme od sebe začít. Předtím vám ještě chci nazdílet polaritu,
mužsko-ženskou. Možná to znáte, možná to uslyšíte poprvé a možná to sice znáte, ale nepracujete s tím, takže inspirace pro vás. Mužsko-ženská polarita, když si to vezmeme na energiích jako takových, těch daných osob, tak to může být úplně obrácené. Zase, když se na to podíváme z mentálních jazyků, tak je úplně v pořádku, že některé ženy jsou extra yangové a některé mužové, muži jsou extra yinoví a doplňují se a funguje jim to. Tak je to úplně v pořádku. Nemusí být všechny ženy yinové éterické víly, prostě tak to není. Co se týká ale těla, našich těl, tak tam je to hodně dané, také neplatí to úplně u 100%, ale u většiny to platí v tom, že už naše těla nám dávají najevo, jak ta polarita vlastně funguje mezi muži a mezi ženami. Ženy mají plusový bod tady v oblasti prsou a hrudníku a srdce. Právě to, že tam máme ty prsa, že jsme tam takové oblé, tak tady v těchto místech my se otvíráme. Znamená to, že nám záleží na vztazích, že chceme si právě často povídat, že se nám líbí, když se nás dotýká partner právě v oblasti toho hrudníku, ramen, šíje, vlasů, obličeje a že nás to otvírá, tak když to dělá třeba pomalu, jemně, úplně tak konečky prstů a dlouho klidně. A tady tato část nás zkrátka otvírá. Když jsme tady otevřené, tak jsme připravené pak vstoupit ještě více do intimity, jsme připraveni vstoupit do milování. Muži mají svoji plusovou část mezi nohama. Je to jasné, prostě je tam ten penis, který vyčnívá, je to ten plusový bod. A muže otvírá, když my ženy hladíme penis, když si ho všímáme, když mu dáváme pozornost a hlavně když ho uctíme. Protože tím muž cítí, že uctíváme celého jeho, všechno, co dělá, zkrátka cítí se úplně jako Bůh. A je to jenom o tom, že my ženy dáme pozornost, lásku, úplně největší péči právě k tomu penisu. A můžeme tím klidně začít. Muže většinou trošku otravuje, když přijdeme s tím, že do intimity vstupujeme, takže ho hladíme nekonečně dlouho po vlasech, po obličeji, po krku. A je to něco, co se líbí nám, ženám. A proto to děláme, protože si myslíme, že se to líbí i tomu druhému. Ale většinou mužům se líbí, když jdeme co nejdříve prostě na ten jejich plusový bod, když jdeme na ten penis, když ho laskáme, všímáme si ho a tím se ten muž postupně otvírá. To můžeme sledovat někdy právě i u samotného milování, že muž se cítí pak otevřený, muž je prostě otevřený hned, jakmile si všímáme toho penisu. Ale žena může být otevřená až za dlouhou dobu, prostě ona potřebuje delší proces. Takže může být, cítí se otevřená klidně až po milování, protože ženy často mají rádi právě delší předehru nebo delší milování, anebo tu dohru, protože potom právě už jsou otevřený a pak si chtějí vykládat a pak teda ty emoce tam z nich jdou a zkrátka chtějí pokračovat v tom otevření. Když to takhle o sobě víme, tak s tím můžeme krásně pracovat. Muži pak budou vědět, že je pro nás fajn, když nám hnedka nesahají mezi nohy, když hnedka nejdou na ty nejvíc erotogenní zóny, když jdou tak postupně po lehoučku a když nás nechají v tom, aby jsme toužili víc a víc, aby se nás dotýkal a aby my jsme tam byli ty, kteří jsou jako nedočkaví už toho, aby pokračoval dál, než aby předbíhal, protože to se třeba nestihneme vůbec ani rozehrát a tolik se nám to potom nelíbí. A zase ženy mohou vědět, že oni nemusí tak dlouho dávat pozornost celému zbytku těla, že se k tomu můžou dostat třeba až časem během milování, ale že pro muže je nejdůležitější ten penis a to okolí té pánve. A toho, že si všímáme. Je dobré, když si pak vykomunikujeme dopředu to, že muž ví, že když si žena všímá jeho penisu, tak to vždycky neznamená, že bude nějaký sex, že následuje vždycky milování. Protože to je věc, kterou ženy občas brzdí, když
mají tento pocit, že jakmile si všimnu penisu nebo ho začnu nějak hladit, dotknu se ho, tak okamžitě musí být milování. Takže si to občas právě pak rozmyslí, řeknou si, no ale milovat se vlastně teďka jako nechci, na to nemám náladu a chuť, nebo to už je příliš vyčerpávající, to už by se mi nechtělo. Takže je fajn, když se to dopředu nějakým způsobem nastaví, že ne vždycky, když žena začne hýčkat ten penis, takže pak je milování. To přispívá k tomu, že se žena může úplně krásně uvolnit, že to dělá třeba častěji, takže je pak muž spokojenější, líbí se mu to, vzájemně se oba dva více otvírají a pak třeba i k tomu milování nakonec dojde, ale nemusí to tam být jako podmínka. Je dobré, když se to dopředu nastaví. Doporučuji takovou věc, udělat si čas na vzájemné přijímání a dávání, na to, aby jeden byl přijímající a jeden dávající. Klidně jeden večer se domluvit, že teďka tento partner je jenom pouze přijímající a já jsem ten, kdo je dávající. A udělám mu masáž buď celého těla, nebo právě jenom penisu, nebo té pánve prostě toho blízkého okolí. Udělám mu takovou masáž, kterou ho uctím, obdivuju, která je pouze a pouze pro toho druhého. A skončí to právě tímto jenom jako tím dáváním. Nemusí to pak pokračovat. A to stejné, pak se vyměníme a buď ještě ten večer, anebo druhý klidně až prostě nějakou jinou chvíli, kterou si na to uděláme, máme ji ale dopředu naplánovanou, tak zase já jsem ten přijímající a ten druhý je dávající. A já jako přijímající se co nejvíc otevřu, co nejvíc ponořím do toho těla, co nejvíce ponořím do té energie a užiju si to. Je totiž několik druhů doteků a když si zkoušíme i tady tento, kdy opravdu jenom jsem ten přijímající a vnímající, aniž bych dávala, tak je to trošku něco jiného než v tom klasickém milování, kdy dávají oba dva. Může nás to právě hodně zblížit, může to pro nás být hodně intimní a hodně silné. Takže zkuste, pokud to pravidelně neděláváte, zkuste si to dát jako první ze cvičení, které vám doporučuji v co nejbližší době si toto vyzkoušet. Druhé cvičení, které doporučuji, je takzvaná orgasmická yoga. Možná se toho teďka trošku leknete, pokud to slyšíte poprvé, ale můžeme to také nazvat jako čas na probuzení svého těla a své radosti. Je dobré si tomu vyhradit alespoň několik dní, třeba týden, kdy každý den v určitou dobu, ráno třeba, ideálně ráno, to je nejlepší, protože nám to hezky nastartuje den, tak si udělám čas 10 minut na to, abych byla jenom sama se sebou nebo sám se sebou. Tady toto se může dělat, to je vhodné cvičení pro oba dva partnery. Ale je to cvičení zvlášť, každý jsme zvlášť. V tomto čase vezmeme si papír a tušku, opravdu si uděláme ten klid na to, aby nás nikdo nic nerušilo, aby tam nemohli vlézt děti a prostě nechali nás tak. A uděláme si takovou pohodu v těle a v naší mysli, aby jsme se cítili opravdu co nejvíce živí a co nejvíce radostní. Každému to půjde přes něco jiného a také může být každý den, každé to cvičení trošku jiné. Někdy nám to může jít přes to, že si vzpomeneme na chvíle, právě přes tu mysl, přes vizualizaci, vzpomeneme si na chvíle, kdy jsme byli opravdu hodně šťastní. Zkuste si na to vzpomenout, kdy jste byli hodně šťastní, který to byl okamžik a co jste v tu chvíli cítili, jak vám bylo. A úplně se do toho co nejvíce vžijte, úplně co nejvíce si tu vzpomínku připomeňte. Jak jsme se cítili v těle, jak nám bylo, jestli jsme byli uvolnění, prostě jakou radost jsme měli, jaký emoce přesně jsme prožívali. A tady v tomto, tady v tom, když si to vzpomeneme a promítneme do té naší chvíle, do té naší mysli, tak v tom zkusme se trvat, anebo to zkusme jenom pozorovat a vnímat a třeba ještě více podporovat.
To je jedna možnost, jak můžeme tady toto praktikovat. Můžeme také jít přes tělo, že se začneme hladit, začneme se probouzet, začneme cítit prostě, kde je nám to příjemný. Nemusí to být vůbec intimní, může také, ale nemusí to být vůbec intimní. Můžeme jít jenom po místech, které nám dělají dobře. Prostě všímáme si toho těla a cítíme, co to v nás dělá. Stačí někdy, když si takhle rozetřeme ruce, aby jsme si je zahřáli a pak třeba jenom takhle zůstali, prostě co to v nás dělá. Nebo se někde dotkli, kde cítíme třeba, že se máme dotknout, kde to naše tělo potřebuje a zase cítili, co to v našem těle dělá, jak tam ty impulzy probíhají, jestli nás to právě probouzí a oživuje. A celé by to mělo být o radosti. Takže my zkoušíme probouzet radost a potěšení v celém našem těle, v celé naší bytosti. Můžeme si dát i budík, aby nám pak zazvonil a buď ještě máme čas a prostor, tak pokračujeme dál, anebo skončíme v tu chvíli, kdy nám zazvoní budík a zapíšem si, proto jsme si na začátku brali papír a tušku, zapíšem si, jak jsme se cítili po tomto cvičení. Ideálně, když si zapisujeme i před tím, jak jsme se cítili. Zapíšeme si, dneska se mi to moc nechce, nebo jdu to zkoušet poprvé, zdá se mi to divný, zní to nějak zvláštně, ale jdu to vyzkoušet. Takže něco takového, co cítíte předtím, si napíšete. Pak uděláte 10-15 minut tady to cvičení a napíšete si zase, jak se cítíte teď. Co vaše tělo, jestli je vám dobře, není dobře, jestli se projevily nějaké emoce, prostě co jste zažili, nebo jak se cítíte teď po tom cvičení, můžete popsat. A takhle si zapíšete ty po tom každém před a po každém cvičení. A můžete tam sledovat, jak se to vyvíjí. Můžou totiž během tohoto cvičení vzniknout nějaké právě emoce, protože je máme různě uložené v těle a díky tomu, že najednou si uděláme ten čas a že to tělo probouzíme, tak ty emoce se probudí. A je to úplně v pořádku. Stačí, když se na ně podíváme, řekneme si, aha, tak tady je jako, tady cítím ten smutek. Ten smutek si klidně prožiju, klidně se vyplaču. Nechám to zase odejít a pokračuju dál. Nemusím z té emoce dělat nějakou tragédii, něco, co by bylo potřeba strašně řešit. Ono to je totiž jedno z úžasných principů, na kterém funguje naše tělo, že se díky němu mohou čistit právě tady ty různé myšlenkové vzorce i uložené emoce, uložené různé zranění a traumata, tak díky práci s tělem se můžou tady ty všechny věci úžasně vyčistit a hlavně rychle a efektivně odejdou. Takže když přijde nějaká emoce, tak se toho nebojte, zkrátka nechte ji projít a nechte ji zase odejít. Takže to bylo druhé cvičení, které doporučuji na vyzkoušení, na to, abyste byli hodně živí ve svém těle, abyste se měli rádi a abyste postupně naplňovali tu svoji nádrž lásky. Může toto cvičení vést samozřejmě i k tomu, že máme orgasmus, že opravdu jdeme až do těch intimních věcí, ale nemusí, nebo tam můžeme dojít postupně, anebo jenom někdy, když budeme chtít. Každopádně k čemu ještě toto cvičení vede, je jedna taky důležitá věc, že my nemusíme čekat na někoho druhého, kdo nás naplní, kdo nám udělá dobře, kdo tu radost za nás vlastně nějak vytvoří. To je takový vzorec, který často máme, že to štěstí a ta spokojenost přijde někde zvenku a my na to prostě čekáme a čekáme tam často jak pecky prostě a čekáme a ještě obvinujeme ty ostatní, že se dostatečně nesnaží a že my tedy nejsme dostatečně šťastné. To je nesmysl. Když si vezmeme právě ty priority, o kterých jsem mluvila na začátku, že první mám sebe, pak partnera, pak děti, tak stejně tak právě já si nesu zodpovědnost sama za sebe. Já si nesu zodpovědnost za to, jak se cítím, co s tím budu dělat, jestli jsem spokojená, radostná a nečekám to od ostatních, protože to, že mi to ty ostatní dávají, je většinou jen obraz a takový odraz toho, že to umím i já sama. A nebo je to taková jako třešnička na dortu, ale rozhodně to není samozřejmost a rozhodně to není něco, co bychom fakt měli právo od ostatních očekávat. My si neseme zodpovědnost sami za sebe. Takže tady ty cvičení, to je orgasmické jogy nebo sebepotěšení nebo prostě jenom chvíle pro sebe, můžeme to nazývat intimní chvíle pro sebe, tak
nás k tomuto taky můžou vést, můžou nám to ukazovat, že vlastně wow, my jsme schopní se takhle cítit, i když tam není ten partner. Je v tom velká svoboda a zároveň právě nás to může ovlivňovat i v mnoha dalších věcech, nejenom v té intimitě. No a třetí takový tip je na léčení v tomto případě hlavně pro ženy naší vagíny. Protože naše vagína je velmi spojená taky s našimi emocemi a s naším mozkem. A všechno, co prožíváme, se nám tam ukládá. Ty pozitivní věci, ty negativní věci. A ukládá se nám to zkrátka v té pánvi. Různě nejenom ve vagíně, ale prostě v celé pánvi. Zajímavé je, že právě je tam velký pánevní nervový platenec, který každá žena máme umístěný trošku jinak. To nás také vede k tomu, že se nemůžeme srovnávat mezi sebou navzájem, anebo že nemůžeme srovnávat těch x tisíc různých druhů a počtů orgazmů, protože každá jsme trošku jinak poskládaná, jsme originální už i v té pánvi. V té vagíně a v tom pánevním nervovém pletenci. Protože když si představíte takový nějaký chomáč kabelů od elektroniky, tak si představte takový nějaký chuchel, který tady mě leží na stolečku a když ho takhle zvednu, tak on bude tady dole různě prostě poskládaný. Někde ten chuchel trošku víc zůstane, někde se to už natáhne takhle nahoru, už se ten provázek rozplete, prostě je to tam dole různě poskládané. A takhle to funguje v té naší pánvi, když to takhle zkusím přirovnat. Že ten náš nervový pletenec pánevní je tam různě poskládaný. Některé ženy ho mají tím pádem těch více nervových zakončení u klitorisu, některé v bodu G, některé na hrázi, některé u konečníku, některé u močové trubice. Zkrátka máme to tam různě. A je krásný, když to právě i díky tomu, že se věnujeme své vagíně, věnujeme se své pánvi, když to zjistíme, jak to tam teda mám já, co ještě můžu probudit. Jestli tam někde právě není třeba ten nerv přerušený, když tam necítím třeba vůbec nic, což se může stát po nástřihu hráze nebo i po nějakém přirozeném nateření, ale víc to bývá potom zásahu zvenčí při tom nástřihu. Že se nám ty nervy tam přeruší, nebo i ty svaly a vzniká nám tam nějaká jizva nebo jizvička, která to pak ovlivňuje všechno. A my právě s tím můžeme ale krásně pracovat. A toto se nazývá buď somatic experience, nebo také vaginální mapování. Můžou být různé trošku přístupy, někdo na to jde více jemně a někdo rovnou prostě jde do toho léčení té vagíny, ale a někdo také chodí třeba k terapeutovi, protože existují takový lidé, když víme, že tam máme velké poranění nebo velké zranění z minulosti, že jsme třeba byli sexuálně obtěžované nebo znásilněné, nebo že se nám fakt stalo něco hodně silného, tak je dobré jít k terapeutovi. Ale pokud si chci jenom spravit jizvu po porodu, nebo prostě to vůbec prozkoumat, jak to teda já mám, co budu cítit, slyším to třeba teď poprvé, tak to můžete vyzkoušet i sami. Je to úplně jednoduchá dotyková metoda, kdy my zase tím dotekem léčíme to dané místo a probouzíme ho a zkoumáme, jak to na tomto místečku je. Takže můžeme jít klidně kousek po kousku, udělat si na to zase čas, klid a jít kousek po kousku zvenku a klidně i potom dovnitř a tam prozkoumávat každé místečko nějakým takovým mírným tlakem. Když ucítíme zatvrdlinku, taky rozmasírujeme. Začneme tam prostě stejně, jako máme tady na zádech, občas známe to, blokuje se nám to, máme tam různý prostě zatvrdliny na těch zádech a tak úplně stejně to funguje pak i v té vagíně. Máme tam prostě takový tvrdší místečka, tak ty můžeme rozmasírovat úplně klidně jemným tlakem, nebo takovým vrněním, nebo krouživým pohybem. Zkrátka jdeme do toho místa a snažíme se to rozmasírovat tak, aby nám to bylo příjemné, to, co nám tělo dovolí, to, co my chceme. Můžou se nám právě u tohoto vyplavovat pak i emoce.
Může se to stát, ale nemusí. Někdy stačí, když se to fakt rozmasíruje jemně a to je všechno. Žena třeba čeká, že bude mít nějaké velké emoce a vůbec nemá. Prostě jen to rozmasírovala a to je všechno. Ale někdy ty emoce můžou přijít a i hodně velké, tak zase necháme jenom projít a podíváme se na ně a můžeme pak pokračovat dál. Pokud by vám ty emoce přicházely hodně velké, nebo byste se do toho báli jít, nebo víte, že máte nějaký takový větší zranění, tak určitě prosím vás doporučuji právě najít si nějakého zkušeného, hodně dobrého terapeuta, Somatic Experience nebo Sexological Bodyworkera. Určitě do toho pak nechoďte sami, ale věřím tomu, že to poznáte, že to budete cítit. Hodně to doporučuji ženám po porodu, které mají nějakou jizvu, kdekoliv, třeba i po císařském řezu, anebo vevnitř, na hrázi, rozhodně doporučuji si tu jizvu fakt hodně masírovat, oživovat ji. Ona se pak stane z té tvrdé takové tkáně, jemnou, hladkou. Pomáhá to obrovsky, když to místo zase oživíme. Dokonce právě, když máme třeba operaci po slepém střevě, tak už se ví, že ty všechny svalové fascie, že jdou prostě, řetězí se a dělá nám to v těle různě, naopak paseku. Různě jsme kvůli tomu třeba asymetrický, nebo nás kvůli tomu bolí hlava. Někdo má celoživotní migrény nebo dlouhodobý migrény a může to být z toho, že byl na operaci slepého střeva a ta jizva je tam prostě příliš tvrdá, hodně tam stahuje tu okolní tkáň a že se to tak nařetězí v tom těle až do té hlavy. Že tam prostě není něco v pořádku. Takže jakékoliv jizvy a ty v té intimní oblasti obzvlášť. Tam je to velice důležité. Někdy ženy ztratí chuť k milování, ztratí chuť k intimitě, protože přestanou tam cítit to, co tam cítili dřív před porodem. Nebo protože se třeba toho tam teďka bojí, jak to tam nově mají dole. Takže klidně se koukejte zrcátkem, prozkoumejte si to tam, to i krátce po porodu je super, když víme, když to tam prostě začneme zase zkoumat. Fakt se toho nebojte, je to úplně normální, přirozené. Stejně jako si zkoumeme pusu, když tam máme někde aft nebo když nás bolí v krku, tak to je další tělesný otvor, který je úplně v pořádku, že si vezmeme zrcátko a prozkoumeme si to tam, jak to tam vypadá. Přece nebudeme žít odřízlí takhle a tam se nedívat. Takže zkuste do toho jít, berte to jako inspiraci. Minimálně, když to nebudete zkoušet, ne, tak třeba časem se k tomu nějak dostanete a už budete vědět, že to vůbec existuje, nějaké takové cvičení. A ještě vám dám dolů pod video tipy na knihy, které se touto tématikou zabývají. Tak. A mám úplně poslední ještě tip pro vás a to je vědomé milování. O tom už jsem v některých videích mluvila, ale vědomé milování je měsíční, pomalé milování, takové hodně zpomalené, hodně jiné, než jsme zvyklí na klasické milování, na to, jak se většinou sex představuje, že je to nějaká akční věc, třeba i poměrně rychlá, že je tam hodně velký výdaj energie, a že je to takový rychlý nárůst energie, pak třeba i rychlý zase spadnutí té energie, kterou v těle máme. A že je to takové hodně na, právě na to, aby jsme se z té energie uvolnili, aby jsme ji vlastně vybili tímto způsobem. To určitě funguje a je to super, ale je fajn taky vědět, že existují i jiné způsoby a že měsíční vědomé milování nám může právě pomoci v tom partnerství, když máme děti a jsme hodně unavený. Protože tam naopak jako není potřeba téměř žádnou energii vydávat. My tam jsme jenom spolu, partneři v tichu, u toho to se nemluví. Můžeme se dívat sobě do očí a jen tam tak splyneme v úplně jemných pohybech, třeba když si představíte chaluhy v moři, jak se tam tak vlní, tak v úplně takových krásných jemných pohybech tam splyneme spolu a
naladí se zase ty naše těla na sebe a prohlubuje se tím obrovsky právě intimita, ta důvěrnost a to otevření se mezi sebou. Partner může mít stopořený penis, ale také nemusí, můžete ho tam prostě tak našťouchat a jenom tak spolu třeba i usnout. I to je krásné, když takové té poloze lžičky, když muž je zezadu, žena zepředu a zasune právě penis, domluvíte se na tom a takhle usnete, tak i tam už fungují hormony a ty naše těla spolu úžasně komunikují a ladíme se na sebe a je to úžasná prevence právě partnerského vztahu, intimity, toho, že jsme spolu a nestojí to vlastně vůbec žádnou energii. Ale i u toho vědomého milování, ono by se mělo třeba i dělat klidně 3 hodiny, a aby tam mohly projít všechny možné jako procesy, které projít mají. Není to samozřejmě podmínkou, ale můžete to brát také jako inspiraci, kdybyste si to chtěli vyzkoušet. A je zajímavé, že i když teda 3 hodiny z noci třeba si vezmete tady na toto, tak ráno se vůbec necítíte unavení, protože ty těla se tak nádherně nabudí tou energii, že se cítíte prostě krásně. Takže je to takové milování, které nás nestojí energii, naopak se tam ta energie hodně násobí a neodchází nám pryč. Takže je super toto milování pro partnery, kteří jsou hodně unavený, vyčerpaný z dětí, prostě z toho každodenního běhu. Tak to můžete vyzkoušet. A opět i zde ale upozorňuji, že stejně jako i u těch jiných technik, které jsem říkala předtím, může se stát, že i tady se uvolní nějaké emoce, které tam byly nashromážděné. A je to úplně v pořádku, protože my se vlastně otvíráme, oba dva ti partneři, se otvíráme, zbližujeme se, takže je tam najednou ten bezpečný prostor na to, aby se ty emoce mohly uvolnit. Stejně jako děti uvolňují své emoce, hlavně v bezpečí, když jsou s mámou, případně s tátou, a když jsou někde v jiném prostředí, tak je třeba tolik neuvolní, tak si to schovávají a nechají si to až potom na to bezpečné prostředí s maminkou. Tak stejně tak, až když jsme otevřený, tak tam přijde to bezpečí a ty emoce můžou prostě vyplynout ven. Takže zase i zde platí to, nedělat z toho žádnou tragédii, nějak to moc nehrotit, neskoumat to, co to vlastně je. Hlavně si to nebrat osobně, pokud ty emoce má ten druhý partner a bude se třeba zlobit nebo bude strašně smutný. Prostě nebrat si to osobně, to jsou jeho emoce. Ty emoce stačí, když se na ně podíváme, když proběhnou a oni zase odejdou. Obrovská úleva pak přijde. A není potřeba to nějak více řešit. Taky to můžete pozorovat i u dětí. Na nich je to ještě krásně vidět, jak ty emoce, prostě jak s nima oni umí pracovat v tom smyslu, že se nebojí je ukázat, neschovávají je, když je zrovna chtějí projevit. Dají to najevo, ať si o nich myslí cokoliv, kdokoliv. A jsou schopní během 5 minut, když udělají nějakou scénku, se ale tvářit zase, kdyby se nic nestalo, protože to tak oni vnímají, protože to prostě pustili všechno ven a jde se dál, proč bychom v tom se trvávali. Takže takhle nějak se inspirujeme i my v tom zpracovávání emocí, že v emocích se neřeší žádné důležité věci, prostě v emocích nám nefunguje neokortex. Emoce jsou to jenom o toho, aby prostě nás vyčistili, pomohli nám zbavit se zranění, aby nám pomohli se vyléčit, aby to všechno prostě mohlo odejít a pak přišel ten klid. Takže když to shrnu, velice doporučuju věnovat se vědomně jeden druhému, dávat si na to ten čas, ať už na povídání, tak intimitu. Tím přikládáme pořád ty polínka trošku do toho ohně. Potom uvědomit si, že jsme v nějaké polaritě a že ty naše těla jsou v polaritě a velice často fungujeme tak, že mužům se prostě líbí, když se věnujeme té jejich části, která je plusová, a že nám se líbí, když se věnují muži zase té jejich části, která je plusová, a pak to může krásně fungovat. To byla druhá věc. Třetí tip byla masáž vzájemná a vyzkoušet si
to, když jenom přijímám, anebo jenom dávám, když to opravdu oddělíme od toho, když třeba při tom milování jsme úplně spletený a dáváme a přijímáme zaraz, tak zkusit to oddělit, protože to může být mnohem hlubší prožitek a může nás to hodně zblížit. Také jsem vám dávala tip na, to, na ten čas pro sebe ve smyslu orgazmické jógy nebo takového sebepotěšení a času na to najít si v sobě radost, vybudovat si ji sami. Dalším typem byly práce s vagínou a s tím, jak můžeme vlastně pomocí doteku tam uvolňovat různé věci, které nám pak pomohou uvolnit i hlavu a celý zbytek těla, nejenom ve vagíně nějaké hrudky, ale právě protože celá vagína, ten pánevní platenec je spojený prostě s mozkem, tak se to všechno propojuje a ovlivňuje navzájem hormonálně a různě jinak. Takže věnovat se i té vagíně, léčit ji, nacházet tam ty místečka, kde to třeba ještě tolik nefunguje. A posledním typem bylo vědomé milování. U tohoto všeho platí nesrovnávat se, to, co jsem říkala na začátku, nesrovnávat se s jiným párem, s jinou ženou, s jiným mužem, všechno si vykomunikovat tak, aby to vyhovovalo nám dvěma. To je všechno, co potřebujeme. Tak vám přeji krásné intimní chvíle a budu ráda, pokud mi napíšete, jestli vás video inspirovalo a jestli jste v něm slyšeli něco nového, případně jestli jste všechno znali a praktikujete to a pomáhá vám to také. Tak děkuji vám za zpětnou vazbu a přeji krásné dny.